Dostal se mi do rukou dva přístroje k otestování. Podíváme se na magnetický pulzer. Magnetický pulzer MPG30 se skládá z vlastního těla, které je poměrně hmotné, veliké. Je to tím, že je tam složitý systém transformátorů a zařízení, které vyvíjí silný magnetický impuls, který je veden dlouhým přívodním kabelem do této cívky. V této krabice, která se krásně drží v ruce, je ukrytá speciální cívka, která má polaritu jih a sever. Abyste viděli, jak tyto magnetické pulzy jsou silné, uděláme ještě pokus. Spíná se, tento přístroj vzoruje tlačítko on-off a vpředu máte funkci automatickou nebo manuální. Když to zapnete na manuální, až uvidíte se rožné dioda, že je nabito, můžete dát ručně impuls. Tady máme další funkci automatickou, to znamená, že se automaticky nabíjí, automaticky vybíjí cívka, automaticky vydává signál, či nemusíte se o nic starat. Doporučuji používat automatickou funkci. Pro názornost si položíme na cívku ponku. Položíme si tam dvě sponky. Teď sledujte, jak silný je ten impuls. Sponky můžeme hledat po místnosti, dáme tam těžší předmět, dáme tam kolečko z klíče. Vidíte, jak funguje. Takže to jsou magnetické impulzy. To je magnetický pulzní generátor MPG30. Magnetická terapie je docela známý pojem. Máme magnetické kroužky, máme magnetické pásky, máme magnety, které si přikládáte na tělo. Ale tady je jeden základní problém. Všechno jsou to statické magnety. Jsou to takovéto magnety, které si kládáte na bolavá místa, kde vás bolí třeba ruka, loket nebo něco. Ale jsou to statické magnety. Zde máme statický magnet, typ, který se používá u magnetoterapie. Pole magnetické je trvalé. Je zjištěno, že proniká maximálně jeho vliv pouze pod kůži. Zde máme magnetické impulzy a toto je zásadní rozdíl mezi statickým a magnetickým pulzem. Magnetické pulzy dokážou proniknout hluboko do organické i anorganické hmoty. To je jeho výhoda a jeho velký potenciál. Zkusme se podívat, jak silné je magnetické pole. Vzal jsem tady obyčejnou moravskou šunku, která může představovat organický materiál. Dáme na to, vidíme, že to funguje. Dáme na to větší kovový předmět. Zkusme další pokus, třeba vodu. Impuls magnetický je hodně silný a proniká hluboko do organické i anorganické hmoty. Zkusíme dát větší láhev vody. Položíme tady ponku. Proč to všechno zkoušíme? Zkoušíme to proto, abyste viděli, jak hluboko proniká tento impuls. Na závěr si tam položím vlastní ruku, na kterou dám sponku. Čemu byly tyto pokusy dobré? Tyto pokusy nám ukázaly, jak silné jsou magnetické impulzy, které vyrábí magnetický pulzní generátor MPG30. Při zkouškách v laboratořích jsme měřili sílu impulzu a zjistili jsme, že 10 cm od přístroje tento přístroj vyrábí 10 nebo produkuje nebo emituje 10 mikrotesla. To je docela silná a vysoká hodnota. K čemu je to dobré? Doktor Beck tvrdil, a potvrdilo to mnoho studií, pokud takové magnetické impulzy vniknou do těla, ovlivní chování buněk. Buňka dostane informaci, zejména když je poškozená. Ta buňka se potom tímto impulzem obnoví, vrátí se k původnímu svému účelu a začne pracovat tak, jak má. Pokud vás třeba bolí zápěstí, což může být od myši, z práce a všechno, stačí přiložit magnetickou cívku a nechat 15 až 20 minut, jednou denně stačí působit magnetické impulzy na bolavé místo. To samé můžete používat na loket, na koleno. Já jsem měl zlomené koleno po autonehodě. Občas se objevují problémy, když necvičím a po
této terapii se koleno uvolňuje. Dělali jsme pokusy na manželce. Spadla. Na zadnici si udělala velkou modřinu. Ta modřina byla černá. Sami víte, že než černá modřina zmizí, než se střebá, trvá to 14 dnů. Jo? Minimálně. 3 týdny. Jen tak ze srandy šla kolem. Já říkám, pojď, nastav se mi. A večer se mi to tam chvilku držel, 10 minut. Na druhý den ta modřina byla žlutá. Zkusili jsme to ještě jednou na druhý den. Za 3 dny byla modřina pryč. Nepoznali byste, že tam měla černou modřinu. Doktor Beck doporučuje tuto terapii kombinovat s přístrojem BG3. BG3 a jeho mikroimpulzy, které jdou přímo přes tepny do krve, dokážou odlehčit imunitnímu systému, zabíjí nebo potlačí nebo postupně ničí patogeny a vše, co do krve nepatří. Tyto mikroproudy se nedostanou do lymfy, nedostanou se do chrupavek, nedostanou se tam, kde neteče krev. Takže pokud si tímto přístrojem odlehčíte imunitní systém jako první krok, doporučuje používat tento pulzer tam, kde neteče krev. Nejlepší nebo nejzajímavější věc, kterou zjistil, bylo, že pokud si to dáte v tohoto místa zhruba, krásně si dobijete imunitní systém k odlehčení, nebo že vám bude líp, nepoznáte na druhý den. To poznáte zpětně po 5 dnech zhruba. Já říkám po 7, si najednou zpětně uvědomíte, že se něco změnilo, že vám lépe, že jste spokojenější, že vám tělo víc pracuje, že se něco děje. Toto je ideální záležitost podle doktora Bega na obnovu chrupavek, jo, a jiných záležitostí bolavých. Když jsme to vozili po veletrzích během roku a během těch 2 dnů jsme to ukazovali lidem, tak tam chodili paní, kteří si to prostě jednoduchým způsobem, v tom je zase výhoda tohoto obrovského dlouhého káblíku, že přístroj máte, který je poměrně těžký, položený bokem, a sami nebo s pomocí druhého si to zavěsíte na bolavé místo, na krční páteř, nebo si to spustíte níž, kde vás to bolí, a sami se můžete takhle zrehabilitovat. A přitom, že stačí jenom 15 minut, tak je to úplně zajímavá záležitost, lepší než si vzít prášek nebo brufe nebo co proti bolesti. Zkuste magnetické pulzy. Doporučuje doktor Beck, pokud děláte tady tyto terapie, hlavně tady ta impulzní, magnetická, je dobré pít vodu. Čemu můžeme používat magnetické impulzy? Můžeme s tím ovlivňovat organický i anorganický materiál. A nyní zkusím úplně z nejzajímavější pokusy, které budou vyžadovat delší vyhodnocení. Pokud jsme schopni ovlivňovat vodu, a mnozí dokážou vodu ovlivňovat bioenergií, či vlastní myšlenkou, nebo spinováním vody směrem na sever, určitě se změní tato voda na pulzeru magnetickém. Zkusíme to s vínem, zkusíme to s alkoholem, uvidíme. Ale co by bylo zajímavé, pokud by jsme potraviny, které běžně používáme, zkusili dát na pulzer, změnila by se jejich chuť, vydrželi by déle, byly by čerstvější, anebo obyčejný okurek. K tomu pohorek. Magnetické impulzy mohou dodat vnitřní struktuře jakékoliv potraviny impuls nebo informaci. To jsou pokusy, kterými se budeme zabývat v následujícím období. A pokud něco podobného budete zkoušet s naším přístrojem, budeme rádi, když nám o tom řeknete, když nám napíšete. Stavili jsme si 2 přístroje podle protokolu doktora Bega, kterým je generátor BG3, který vytváří jemné mikroproudy, které dokážou eliminovat, potlačit, odstranit nežádoucí toxiny, tím se odlehčí imunitní systém. Tam, kde nedosáhne krev nebo vliv tohoto generátoru, to jsou lymfy, klouby, vaziva, používal magnetický pulzer MPG30. A jako třetí věc,
kterou doporučoval ve svém protokolu o zdravném, je pití ozonové nebo vody s koloidem stříbra, což dokáže vyrobit generátor BG3. Takže zde máte všechny tři doporučené postupy podle protokolu doktora Bega. Jemné mikroproudy, koloid stříbra, magnetický pulzer. Děkuji za pozornost.